Chtěl jsem si zjít, ty vole, mě to vždycky hodí do Kerrigenu, už asi po třetí v řadě. Pardon, že jim nějak nestíhám. Tak to chvíli přetrpte, ale... To je za trest, ty vole. Za trest! Já nikdy nemůžu hrát za nic jiného než za to, za Kerrigenku. A to jsem jako sám, jo? Ne, ještě s nějakým nejistým A-scalem. Jo. Skvělý, ty vole, skvělý fakt, jo. Zase za Kerrigenku. Počkej, já nemáte tam Kerrigenku. Ty vole, to se mi bude skvěle hrát za Zagaru. Když se chci nažrat. Ty vole, ani nenadjedu. Tak možno, že mám aspoň nějakou šancu vyhrát. To je týpek hraje za mě, jdi do hajzu. Už se neumím hrát. Kokote, ty vole. Koukej lovit, ne, debile. Postavit toho IBT, jo? Ať si hraje za toho svýho šulínka, vole. Hej, ale jako... Mě. To si nebyl asi jen dubit, tu máme tak možno tak 4, co tu hrají. Fakt jo. No. Ty vole, ten týpek se mnou, to je buzerán, hoku, to je buzerán. To je pravý buzík, hochu. Hoši, ale teď jsem fakt nasranej, teď jsem fakt nasranej. Ty vole, že já musím hrát, vole, za Kerrigenku. Samozřejmě je to za Gara, ale vole, za tuto asi umím nejlíp. A to je na tom nejvíc high. No, to je na tom úplně nejvíc na piču, vole. Já musím hrát furt. To je stejnýho na lamáka. Nemůže, týpci to moc umějí, vole. Ten už tady se Stukovem útočí, ty vole. Čum! Ten už tady má milionovou armádu, vole. Ten Stukov, nevím kde. Ty vole, Kerrigenka dál nemůže. Ty máte Kerrigenku, že tam má být draka. Teda, Zagaru, do píče. Neber mě za slovo. To by se zase zlako. Tyhle týpci nechtějí pouštět náš tumor, hochu. Jo, to jsou dobrý. Jsou to pěkný kreténi. To je možno, že mám šancu vyhrát. Jo, já myslím, že tohle vyhrajete, vole, protože to nejsou žádný noobové. Ty týpci jako dobře útočej. Ty vole, já nevím, co ten šulínek dělá, hochu. Ten náš. Jak se hlaspitej. Jsi hovno. No já tady udělám sporek, pravda. Aha, já potřebuji lérku, no tak to jo. Co Koukám na tu jeho hajmatu, že tam běhá kolo tvoje bazy. Jo, vole, je skvělá. A já tady musím udělat... Tam jsou dvě hajmaty. Ticho, vole, teď se potřebuji soustředit, vole. Spore fucking Claverer, já potřebuju layer, jo. Když se vystříkat, ty vole. Potřebuju lejrku. Děláme lejrku, ty vole, nemám na ní prachy, no. Hoši, tohle jsme prosrali, protože týpek to za to Stuková, vole, umí nesmírně, jako. Já to mám čas se něco naučit. Your forces are under attack.
Jo, to určitě máš. Se ten týpek nejpadá jako noob. Your forces are under attack. Additional supply depots. Your forces are under attack. Your forces are under attack. Teď pojď potřebuji ty skurvený minerály. Teď snažím se a oni mě furt odrážej, ty šulínci. A to, že budu muset tady dolů. Konečně mám tu lérku, konečně. Your forces are under attack. Your forces are under attack. Our allies are being attacked. Ty pek už chce poslat tisíc minerálů, vadějí ma nabíjať. Ty vole, cože? Nejdou posílat ty prachy, jo. Asi hej. Your forces are under attack. Your forces are under attack. Our allies forces are under attack. No peach, eh? Our allies are being attacked. Additional supply depots required. Your forces are under attack. Additional supply depots required. Your forces are under attack. Our allies are being attacked. Insufficient. Our allies are being attacked. Your forces are under attack. Rozšiřujem tumor. Ty vole, tak to je tak, ale proti těmhle typkům hrát, to už je něco, vole. Do nich! Your forces are under attack. Our allies are being attacked. Tak teď potřebuju na okamžitě vylepšovat. Tak, potřebuju minerály, potřebuju. Dělej, kurva, kde to je? Tady! Drž hubu, teď se nemůžu, teď nemám čas, vole, na tohleto. Nějaký creep tumor skurvenej. Do mě se jandu? Tak to bylo na hovno. Your forces are under attack. Tak dělej. Plyn, a už začneme vylepšovat okamžitě.
Your forces are under attack. Svoje jednotky potřebuji lepší. Your forces are under attack. Dark Templar has fallen. Skvělý. To píči, potřebuji další plyn. Další budova na plyn. Jako snažím se dost, ale furt málo. Já jsem zase metvý. Furt málo. Ty už jsi mrtvej. Mhm, na mě to tam byla hemota s Erglingou. Upgrade complete. Your forces are under attack. Our allies are being attacked. Your forces are under attack. Your forces are under attack. Your forces are under attack. Our allies are being attacked. Our allies are being attacked. Ochu. Ty vole, prej dehaka vole, jako hraje dehako, hraje hodně dobře, ale taky bez mě by to taky tak nebyla prdel. Ty oni to vždycky, jo, dehaka nejlepší vole, Kerik nejlepší vole, ale co taky musí počítat supporta vole. Který dají dělá upgradey a zneškodní vždycky útočníka. Base is under attack. Our allies are being attacked. Vole. Our allies are being your forces are under attack. Research, your forces are under attack. Additional supply depots required. A creep tumor is under attack. Your forces are under attack. These mrtsky. Our allies are being attacked. Your forces are under attack. Unacceptable command. Your forces are under attack. Our allies are being attacked. No. Our allies are being attacked. Abych pravdu řekl. Není to žádná prdel. Aby jsem pravdu povedal, furt jsem nepochopil ten smysl tohoto mojho builda. Nepři... Do prdele, F3, teleport. Potřebovat hodně těžiček, lejrek navíc. Our allies are under attack.
Tak to a teď chcípněte, vole. A jedeme, vole, máme dost na upgrade. Skvělý. Your forces are under attack. Our allies are being attacked. Your forces are under attack. Já typka ani nesíhám, ten se rozsířuje jak blázen. Your forces are under attack. Our allies are being attacked. Our allies insufficient Vespine gas. Ale teď budu chvíli rozšířovat já. Rozšířuju naše hnízdečko. Teda tohle si myslím, že jsme vyhráli, jako nic proti, ale... No už, co ti budem povídat. Zase tam máte typka, čo to vyhrať? Já nepůjde mi pomoct, vole, zmrt. Nebo je ti tak. Čo, nepůjde ti pomoct, když ho tam máš. Ty vole, ten je namaštěnej. No, a už tu dostává iba nějakých 30 000 zapečok. No to jo, no, ten byl hodně nepříjemný. To bylo hodně nepříjemný, abych ti pravdu řekl. Teď co já s tím udělám? Nechám se zabít. To bude nejlepší způsob, co můžeš vybít. Drž pičů! Ty chcípneš. A víš vůbec, kde jsou? Já mi dralisky, vole. Ty chceš mrtvej. Jako já jsem už dávno vcipl, takže mě to je zrovna jedno. Co se mi zdá, že ten, co je s tebou, má větší inkam než ty? Proč? Podle těch budov, čo má postavený. Ty jsi zvestal hapeček. Mám pocit, že jsi skončili. Tak když ten kokot utočí. Yep. Půr, ty vole. Vole, ty vole, musel ztratit všechny HPčka. A když jsem ho nejvíc potřeboval, tak přibychal za půl hodiny. Jsem na něj blikal. No. Šlo by to. Ale to mi nesmí být jako jelimani. Každopádně. Mějte se a uvidíme se u další Kerriganovi. Doufám, že příště nebudu muset zahrát se na Kerriganovou. Čus. Čus.